pane dobrý den, prezidente, už jsme tady! Ano, výborně. Už jsme tady. Počkej, Kubo. Zaspíváme si, jako slovenskou lidou. Podal. Ej, Macejko! Toto mi v škole nikdo neuverí. Proč to do sebe lejš, že nic nevydržíš? Stůj! Stůj! Kvůli roli. Protože já když si rád cviklu, tak já musím chlastat jako cvikla. No, ty nic nevydržíš, chápeš? Musím proniknout do jeho duše. Já musím zjistit, jak Pavole přemýšlí. Pojď, stále. Já vám poradím, on nepremýšlá. To je výborný teda. Kecí. Kecí. Mám ho chyceného dobře. No, výborně. Já si myslím, že ho má chyceného jasně, dobře. Na tom ještě budeme makat, pojď, budeme makat na Pavelovi. No, budeme makat na Pavelovi. My máme stejnou krajinsku. Nebudeš blinkat? Já jdu za ní. Blinkat, nebudeš blinkat, prosím budem tě. Budem grcať. Budem, ale maličko, iba tuto pres. Pavole, já jdu za tebou. Dobře, tak já asi pojdem. Ne, nedáš si drink ještě? Oni volá, tak, já. Že bys mi třeba ještě něco vyprávěla o otcovi. Nemáš tam takový speciální humor úplně. A co bys si chcel počuť? Všechno, úplně všechno. Všetko. Dobře, tak dám si kolu. Dobře. Nesundáš si kabát? Tak ti bude zima venku. Jasné, je pravda. No, tak to je pivo, to asi, ne? Co? Na, kola tady. Tak nějaká první vzpomínka s otcem třeba, co? Tvá vzpomínka? Tak mala jsem 5. Ano. Boli Vianoce a mama se ma pýtala, že čo by som chcela pod stromček, tak ja automaticky, že otca. Slúbil, že príde. Prišiel, poštár s fotkou a podpisom môjho otca a adresom AC Milano, takže... To je výborný, teda. Hej. Ja som zvykla! Tak ja nebudem. Ty už držíš hubu! Kola mi stačí.